Počkejte, ještě neotvírejte, já se musím uvelebit. Tak, můžete. No ještě bych nám tam k tomu mohla pustit žádný film, rozbalujeme dárky, koledy budou hrát. Ne, nebudeme začínat těma největšíma dárkama, ty si nechte hezky nakonec. Tak začni číst, hezky si to rozdáme a potom budeme rozbalovat, jo? Po jednom, ať si to hezky užijeme. Tady máme jedno na sobě, ukaž, dej mi to, ukaž. Jo, ten je pro tatínka. Musím tě ven tam ze skříně nějaký pytel na odpadky, ať se nám to tady všechno neválí, budem do toho dávat ten papír, jo? Nemačkej ty tašky, já je sbírám, ty se můžou hodit zase na příští rok. Papír vyhoďte, ale tašky mi nechte. No to teda není můj balící papír, no tak asi máme s Ježíškem stejný, jako co? No ty tam taky nic nemáš za to, jak se celý rok chováš. Si nemyslíš, že ti Ježíšek dones to, co jsi spřál. Tak je to ono, to, co jsi spřál, je to i správná barva, viď? No jo, no tak to Ježíšek asi dával pozor, to jsi musel být hodnej tenhle rok. Děkujte to, no to děkujte Ježíškovi poděkujte, co? Je, pro mě, jo, Ježíš, tohle je pro mě, no tak to Ježíšku teda moc děkuju, no to je krásně zapálený. Ježíši, no to je krásný, jak je příjemný, no Ježíšku, děkuju moc, teď já to snad ani neunosím tohle všechno. No podívej se, ještě druhý den, už nám to zase opadává, dolil jsi tam tu vodu, dolil jsi to tam, jak jsem ti to říkala. Netrhej z toho ty cedulky, nejdřív si to zkus a pak si to odstřihni, a kdybych to náhodou vracela, no tak jako, Ježiši, co blázníte takovou krásnou drahou svíčku, to ani nebudu pálit snad, no to zas budu mít na 3 roky tohle. To tak netrhej, já jsem si s tím dal, teda Ježíš si s tím dal práci, aby to zabalil, a vy to hned takhle rozervete, tak si to trochu užijte.